Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Už se zas přestávám ovládat, tak bacha, asi víta do vlaku nechtějí pustit, mají ho na černý listině. Slyšel jsem dobře? Řekla jsi Noky? Aha. Já nepodnímaju. Legit otázka na tebe, byl bys schopný mít něco vážnějšího s klukem předělaným na holku a věděl si o tom? Jak se to vyjadřuje, ten soudruh? Ty vole, asi... Je. Santa Claus! On přišel o 7 měsíců dřív, ty vole. Severní vítr je krutý. A už jdu na jich. Nemáš opravy, viď? Máš toho, co? Kouříš, co? Já jsem píča! Kokot jsem! Ne, kámo! To mělo být minus 1000! Já jsem spanikařil, že mi dá tu druhou ránu. Kurva. Do piči. No tak jsem mrtvej. Dobrý, lol. On to uspěchal tu ránu. Ajajajajajajaj. To je na píču, že? Pane Eclipse. Hele kluci, já na to seru. Listen, stop. I'm gonna fuck you. Benže, já jen... Nice. Sometimes my genius is... It's almost frightening. Přílet do spotlýho tanku je trapný, to mi každý. Kilo, jde sem? Stejně je to trapný. Co je to za hovado? Těch mě honí prostě. Kurva, já vám to spočítám! Jako... Ten má úplně jasný životní cíl, no. Nobody loves you. Die. Kámo, co to je za upici? Aha. Oficiálně jsem rank 1 Super Conqueror hráč na evropském serveru. Takže jsem ti napsal, že máš blbý bitvy, tak to byla prdel. Já se nemůžu přestat smát. Joj, do prdele, tak asi GG. Proč máš zaplou obličejovou kameru? Už jsem to říkal, mě sežrala moje masožravá rostlinka. No a přesně ono prostě, víš co? Tohle je přesně ono, k čemu je cokoliv. K čemu je cokoliv, když se ta hra prostě rozhodne, že netrefíte dvě rány z klipu. Když se prostě fakt ta hra rozhodne, že ne, netrefíš. Ne. Já neudělám nic s těma cancer týmama, já neudělám nic s tím, jak mě vymrdává do prdele na sucho, kámo. Takovýmhle vosnatým kaktusem. Ta hra, teď se sněž, ale pak budeš trpět bolestí. Jo. Já mám bolest rád, mě bolest uspokojuje. Takže mi tím vlastně uděláš dobře na pipíka. Nejvíš, jestli bude někdy k prodeji Grand Tiger. Čet, kdy vyšel premiák Grand Tiger? Já vím, že je Tiger 1, Tiger 2, neboli King Tiger, ale Grand Tiger? Mě to fakt kepnou, on to fakt kepne. To je plesnivec prostě. A píči. GG. Jo, je to balancnutý tank, no. Já vám to asi nemůžu ukázat, ale mě někdo poslal. Mě někdo poslal, jak vypadá svít. Nemám teda průf, že to je fakt on. A napsal jsem tomu týku, ať mi pošle nějaký průf, že to je on. To si děláš, brdel, kámo, ta. 12 a tady už musí padnout. Dobře, tak padne teďka, hele. Nemám sebe menší pochyby o tom, že teďka padne. Nemám sebe menší pochyby o tom, že teďka padne, čet. Leda hovno. Kámo, je to jeden! That you had. Ahoj Xero, co poslední dobou se koukám, tak vůbec nehraješ na hlavním účtu. A tak jsem se chtěl zeptat, že by si mi ho dal a kdybys potřeboval natočit video, tak bych ti ho na chvíli půjčil. Je lepší, než aby ty tanky byly jen tak v garáži a nikdo s nima nehrál.
eyes of the world today stunned by this image. This was debris from a meteor racing toward Earth, streaking across the sky there, crashing into the ground in those woods. Ploškař or not? Tak to jdi do píči, ale kámo, proč tyhle takovýhle lidi hrajou? Já chápete, že týpek prostě jede kepovat, doslova, jo, hlavní cíl v té bitvě bylo, kepnou, já to kepnu kutý. To je dobrý nápad. Bounce do vany, kurva! Jděte na piči! Všichni, jo, úplně. Jsi úplně retardovaná. Úplně celý jejich tým, celý pět tanků mě fokusnul, pět, kámo. Ty pičo, kurva, tak to ne. Jedna, dva. Počítám, jak počítám, jedna, dvě. Tři, čtyři, pět tanků. Co se stalo tady? Ten petný kokot, ale. Ty jsi kokot. S dvěma k. A do piče. Kam už dvaj celý tým? Pomoc. Pomoc. Dobrý, já mám Bubjekta. Ne, trek, kurva, trek ne, prosím. Jo, dobrý. Ne, trek ne, kámo, trek ne. Peka, aaa. Jak dá ta kajolika vykřišníkým hečkem, jako nedá, no, ale. Jo, pěkný, to je katedrála, všechno super, tak jsem něco pokoupila tak a čeče, s kolegou jsem tam ještě byl. Hned jsem si všiml, že ty francouzský dívky, ty vole, při vyšších teplotách vůbec nenosili podprsenky, ty vole, to bylo zajímavý, čo? Co je kurva sugar denča? Nebo kdo teda? Cukrová denča. Schválně, jo, schválně. Otevři si ji na YouTube a mě zajímá tvoje první reakce. Ty vole. Nevím, takovýhle se většinou šikanovali, ty vole, ne? Já jdu do píči. A ne, že vole. Ale ne, ty jsi jenom zlej na tlustý lidi. Body shaming, fat shaming, hajzle. Hadi na nějaký body shaming seru, ty vole, lidi prostě tlustá, ty vole. Hele, Conqueror si to zapl reaktivní, ale reaktivní nefunguje na Hčka. Ten Conqueror jenom píči, proč mi dávají takový číslo? Píči. A ten Conqueror jenom píči. Where you going, young man? I'm going home.